Dobrý den, vyspal jste se? Děkuju, velmi dobře. Promiňte, že jdu pozdě. Měl jsem na křižovatce nehodu. Kudy jste jel? Z domova doleva, potom doprava rovně až na křižovatku u obchodního domu. Tam se to stalo, u semaforu, když jsem odbočoval sem. Co se vlastně stalo? Nic moc, mám jenom trochu pomačkaný blatník. Kolik tu stojí oprava blatníku? Asi 500 korun, ale ten druhý řidič to zaplatí. Prý, jsem na to zvědav, ale mám jeho adresu. Aspoň nemusíte mít nový blatník. Zaplať pan Bůh. Tak pojďte, jedeme na ten fotbal nebo ne? Tak dobře, když auto máte jakžtáž v pořádku, jen pozor na křižovatky. Mladý pane, kam jdete? Já vás neznám, jak se jmenujete? Dobrý den, paní Vratná. Jmenuji se Karel Novotný, já tady bydlím. Promiňte, pane Novotný, já vás ještě neznám. Jsem tu jenom týden, víte? Počkejte, máte tady dopis. Ahoj, Karle, jak se máš? Ahoj, Olgo, co tu děláš? Čekám na Janu. Aha, už jde. Co to máš? Dopis. Píše mi táta, víš? Olgo, Jano, nechcete jít ke mně? Uvaržím kafe. Fajn. Ale potom se musím učit. Zítra máme zkoušku. No dobře, ale pojďte. Taky musím ještě něco číst. Zítra máme češtinu a angličtinu. Slečno, kam jdete? Já vás neznám. Druhá lekce. Co vypravuje Alice? Pracovní den. Alice je zahraniční studentka. Teď je v České republice v Praze. Učí se tady česky. Co dělá dnes a každý pracovní den? Poslouchejte, co vypravuje. Dnes vstávám brzo, jako každý pracovní den. Ráno snídám videoně, potom odcházím do školy. Protože škola není daleko a dnes je hezký, jdu pěšky. V 8 hodin jsem už ve třídě. Jsou tady také David a Marta. Jen Viktor tady ještě není. Přichází náš učitel a vyučování začíná. Nejdříve posloucháme a opakujeme, pak čteme a píšeme. V 10 hodin je přestávka. Stojíme na chodbě a mluvíme spolu. Vyučování pokračuje. Já učtu dobře, ale píšu ještě špatně. Nakonec je konverzace. Učitel říká, rozumíte? Kdo ještě nerozumí? David odpovídá, dnes už rozumím dobře. Pak přichází Viktor. Zdraví a tiše říká, promiňte, že jdu pozdě. Ale vyučování už končí. V poledne je oběd. Oběd vám rychle, protože dnes je vyučování odpoledne. Když není odpolední vyučování, jsem doma a studuji. Někdy chodím ven a procházím se v parku. V 7 hodin večeříme. Večer obvykle také sedíme v pokoji a studujeme, ale dnes večer tady Marta není. Den pomalu končí. Asi v 11 hodin jdu spát.